Dámy a pánové, chlapci a děvčata, naši milí samurajové, tak určitě speciál aneb Kudy běží zajíc s Janem Podrouškem v tuto chvíli 9 minut po tom, co jsme měli začít, protože se to celé seklo, nevím proč, tak jsme museli restartovat naprosto vše. V každém případě není potřeba asi nijak otálet a na cokoliv čekat. Sponzorem dnešního pořadu není nikdo, takže bychom rádi tímto vyzvali všechny fotbalové šéfy samozřejmě, aby se do toho zapojili, protože je to konec konců k jejich dobru. Jan Podroužek, ahoj. Dobrý den všem, ahoj Ondro. Čau, čau. Cítíš se jinak po uplynulých dvou dnech? Jo, cítím se rozhodně jinak. Hurá, už je to tady. Už je to tady. Kolik jsi stihnul zápasů z té první porce? Viděl jsem Teplice Liberec, pak jsem jel do Boleslavy, kde jsem byl přítomen, a druhý den jsem si dal Spartu s Plzní. Takže to je jenom málo, jakože v podstatě jenom dva zápasy si viděl? No hele, tak ono, ty Teplice Liberec to byl samostatný zápas, že jo? Předehrávka, dohrávka. To se nepočítá, to byla sobota. Pak, když jsem jel do té Bolky, tak to bohužel nestihneš nic moc, protože tam jdeš s nějakým předstihem, takže ty zápasy, co se hrajou předtím od šesti, prostě nevidíš. Jasně. Takže jenom sestřihy. A druhý den byla nějaká práce, něco jsme měli ještě a těšil jsem se na večerní šlágr. Dobrý. A že to taky byl šlágr, to musím na letní radost, to byl super fotbal. No, k tomu se samozřejmě dostaneme, tak já jsem viděl víc fotbalů než ty, tak poslouchej. To je jako, myslím si, na pováženou, jestliže tady Nýman vidí víc než šéf fotbalový sekce Deníku Sport. Tak ale ne, no, viděl jsem samozřejmě to, co ty, plus a Baník. No jo. A to ti bylo utrpeníčko, teda jako ty vole. V první půli... Ale víš, proč jsem to neviděl? Já jsem viděl totiž Lipsko s Hertou. Já jsem koukal na Lipsko s Hertou. To nechápu, jak můžeš Baník s Příbrami vyměnit za Lipsko s Hertou. Jestli to nechápeš, tak se nemáme o čem bavit. Čtyřgólový sice jako rozdíl, chápu, ale ty vole, Baník je jenom jeden. To žádný Lipsko ani Herta. Jako určitě Lipsko ani Herta není taková tradice jako Baník. Já znám ještě Baník Sokolov, Baník Souš, Baník Most, to už teda není Baník, ale byl. Takže Baník je kdo, kde kdo kopíruje náš název? Ale je jenom jeden Baník a ten v srdci máš. No, OK, tak kde začneme? Bylo to poměrně zajímavé. Máš něco, čím bys chtěl začít, když ti dám šanci vykopnout? No, chtěl bych tu říct, že jsem byl příjemně překvapen úrovní těch fotbalů. Že mě to vlastně jako bavilo. Já jsem se děsil totiž toho, jak to, že ty zápasy bez fanoušků znám. A je to vážně funus. A skoro se nebojím říct i slovo jako hnus. ale mě to jako fakt bavilo. I navzdory tomu, že ta kulisa chyběla, tak prostě to mělo jako, myslím si, šťávu. Jo? Jako i mě to vtáhlo, ty zápasy. Byl jsem spokojen. Souhlasím. Já jsem byl překvapivě taky vlastně příjemně překvapený tím, že i ta naše jako velmi špatná remíza 0-0 byla vlastně jakože i koukatelná ze strany té Příbramy. Samozřejmě jako od nás bych čekal asi víc. Hlavně pak proměnit ty šance, Milane, ale tak jediný, komu to můžeme odpustit, je Milan Baroš. Ale jakože Pavel Horvát a jeho premiéra s Příbramy mi přišlo, že mají všichni natrénováno. Jako. Mají, no. Myslím si taky, kromě Sparty. No, ale tam si myslím, no a jakože teď bych řekl fyzicky, jo. Mně přišlo, že Příbram jako to uběhala velmi dobře a přišlo mi, že jako vlastně, jako, že nám to rozhodně nedala, jo. Že to vlastně bylo na hovno hrát proti někomu takovýmu ten první zápas. Jo, že vlastně všeobecně si myslím, že hrát jako proti těm rádoby slabším ten začátek, když můžou, a jsou extrémně motivovaní, že jo, a na těšení, takže to je vlastně jako takový blbej los, skoro bych řekl. No hlavně Příbram měla výhodu, že vlastně předtím vyměnila Pavla Horváta,
oni vlastně udělali novýho trenéra a začala ta korona pauza dlouhatánská. Tak, to byla jeho premiéra vlastně, že jo? Přesně tak a myslím si, že to taky hrálo svou roli v tomhle tom prvním vykopávacím zápase pro toho Pavla, jo? Že prostě to mužstvo má toho novýho trenéra, chce se pod ním nějak představit, ukázat a myslím si, že to zafungovalo. Tenhle ten takový psychologický motiv, že jim dost pomohl a v čemu teda strašně fandím Pavlovi Horvátovi, takže tam dal tu stoperskou dvojici Kinge Drame. To je bomba. V čem je to taková bomba? Jsou frajeři, ale ty vůbec. Já znám toho Drameho ze středního záložníka, jako hrál defenzáka předtím a oni jsou takový zvláštní typy. Jak se o Černoších vždycky říká, víš, tak tady to je pravda taky a oni jsou takový hraví, takový herní prostě. Jo, je to, když to trošku přeženeme, ale ono to zas taková přehánka až nebude, tak se ti trošku tam nabízí taková ta analogie Deli Ngadeu. Jo. Samozřejmě zní to až jako přehnaně, to beru, to je jasný, ale jsou to Afričani, kteří v sobě mají ten naturel takový podobný a myslím si, že oni mají i takový respekt soupeřů. A jak jsou takový suverénní celkem, což se jim někdy může vymstít těmhle s těm klukům, tak ale tomu týmu dodávají jako určitý pohodlí, si myslím, nebo jako jistotu. Hmm. Šmrnc zároveň. Jest. No, začali jsme teda vlastně něčím, čím jsem si myslel, že se k tomu ani nedostaneme, byť je to můj milovaný klub, ale budiš. Josef Plechaty se chtěl zeptat, a jsou to dobrý otázky, tak je říkám, nepočkej, to jsem našel jinou, pozor, tomu dávám zbytečně kredit, když jsem chtěl jinou otázku na tebe vypálit tady od kluků, který mi psali, a protože se to týkalo Baníku, a tady otázka na samozřejmě na Spartu, tady se ptají všichni, tak to je jasný, k tomu se dostaneme, o tom žádná. Na Opavu nějaké otázky, ale pozor, tady Honza Křenek, tak špatné jméno. Tvůj názor na Baník má na to být top týmem? Co dělá klub dobře, co dělá špatně? Tak co se teďka na Baníku změnilo jako k lepšímu, řekl bych skoro brutálním stylem, tak to je práce s mládeží. To myslím, že tam teďka jako velmi silně podchytili. Samozřejmě už to vychází od majitele Václava Brabce. A to je skvělý podhoubí do budoucna. To když si Baník opravdu udrží a bude to ještě budovat a tak dál, tak si myslím, že ten klub má na to, aby se vrátil víceméně tam, kde i nějakou dobu před časem byl. Jo? Teď nemluvím jako o titulu, ale vlastně trochu ano. Jo? Spíš chci říct, že prostě to má být tým, který má být do top pětky jako stabilně a skoro jako bez větších nervů. Jo? Žádný nějaký boj o pětku, ale hraješ třeba i o trojku, i o víc. Hlavně Baník má obrovskou výhodu, ale zároveň v tom i nevýhodu, protože na té severní Moravě se koncentruje velký množství ambiciozních klubů. Donedávna to byl ještě třeba Třinec, který teďka trochu uvadnul v těch ambicích, že tam se bavíme o tom, že mohl být postavený nový stadion, teď nevím, jak ta situace je aktuální ohledně toho, ale rozhodně tam jednu dobu uvažovali, že by to byl prvoligový manšaft s novým stadionem, i město tomu bylo nejdřív takhle nakloněný. Teď se to jako zdá se mi trochu zaseklo. To je trochu nevýhoda toho Baníku, že se vlastně příští to podhoubí toho celého kraje, jinak docela bohatýho, vlastně mezi víc klubů, jo, protože Opava ti hraje první ligu, Karviná ti hraje první ligu, jo, do toho ta druhá liga, kde potřebuješ být taky nějak už nastavený, ale Baník má jednoznačně nejvíc našlápnuto v té mládeži, jednoznačně nejvíc a i jsem se bavil třeba s tátou Tomáše Ostráka, který hraje teďka v Hartbergu v rakouské lize, jinak je to kmenový hráč Kelnu, bundesligovýho a jeho táta vlastně dělá skauta na Baníku a tam jsou opravdu chlapi nebo kluci jako opravdu vyčleněný na hledání talentů po tom kraji, ale s tím, že i dokážou ten kraj přesáhnout, což je jaký důležitý. Jo? Že se vlastně Baník může stát velice brzo, opravdu spádovou oblastí nejen pro severomoravský kraj, ale možná i s větším rozmachem, což je fakt strašně důležitý. To, že teďka bychom se bavili o nějakém Baníku ligovým, o nějakém Ačku, který nějak působí pod novým trenérem Lubošem Kozlem, to bychom mohli, když se třeba ta hra Baníku jako byť jsem viděl sestřihy jenom, ale jako nedostatečný. Jo. Jenom tohle z toho utkání, jo. To by asi nebylo dost. Ale třeba
když si vemeš ale předchozí zápasy v Budějkách, skvělý výkon třeba. To mě bavil Baník hrozně. To byl super zápas. Jo, takže nějaký potenciál tam je, ale ten tým musí asi projít ještě výhledově nějakou, řekněme, nějakým předělem, nějakou reformou prostě, jo, kde určitě budou střídat starší hráče, mladší, to tam asi jako přijde možná i brzo tohle. No. Nějakou kvalitativní asi, zřejmě. No. Ale jak hodnotíš zatím roli Marka Jankulovského? Cítíš tam nějaký jeho rukopis, snad ani nechci říct, ale nějaký jeho jakože push, něco, co bychom mohli říct, že je vyloženě jeho? Člověče, já musím říct, že jako postava nebo práce Marka Jankulovského v Baníku mě zatím příliš neoslovila, ne protože byla špatná, ale protože necítím jeho přímý nebo nějaký velice akční vliv na ten klub. Já spíš cítím, že tam je takovou výkonnější postavou pan Bělák. Jo. Tam cítím, že to je víc taková jako důležitá postava pro Baník v tuhle chvíli. Je to člověk, který se hodně angažuje v té mládeži, který hodně pomáhá s tou reformou té akademie, respektive těch mládežnických mužstev napříč. Takže to si myslím, že je pro mě daleko důležitější postava než Marek Jankulovský v tuhle chvíli. Byť Marek Jankulovský je nositel samozřejmě baníkovství a určitý tradice, je to velký jméno, obrovský hráč bývalej. Takže samozřejmě pro fanoušky bude mít vždycky velkou roli asi. No, to o tom žádná. Dobrý, tak jo, tak a ještě tady otázka nějakého pána, co se ptá, kdo má lepší mládež, Karviná nebo Baník? Když byl Franta Straka u nás, tak si strašně pochvalil juniorku. No, myslím, že v tuhle chvíli je to určitě Baník. Tam opravdu dochází v posledních měsících nebo řekněme v posledním roce jako k takovým krokům i napříč tím mládežnickým scoutingem, že v tuhle chvíli dokonce bych si troufnul tvrdit, že Baník už se dneska řadí možná mládežnicky i tím výhledem jako mezi možná tři nejlepší mládežnické organizace v Česku. A to teda mezi? No, Sparta. Samozřejmě, to stále platí a myslím si, že ještě dlouho platit bude. Tam je to podobí vytvořeno dlouhodobě, historicky a je to z tohohle pohledu naprosto nepostradatelný klub a vlastně Strahov je nepostradatelná součást českého fotbalu, nesmírně důležitá. V tuhle chvíli ještě Sigma Olomouc taky. Ta má taky dlouhodobě velmi dobrou mládež. Zajímavý. Trošku špinavýho prádla, skoro bych řekl, než začneme úplně. Je možný, že se fakt jeli sázky na přípravné zápasy? Ale takhle ti to řeknu, možný je úplně všechno. A i na ty přípravné zápasy jsou vypsané nějaký kurzy, nikdo na ně nevěděl, dokonce ty kluby si ve velké míře i hlídali to, aby na ně nikdo nevěděl, že jo. Já tady jako tyhle spekulace až zase tak rozvíjet nechci, protože nevím, na čí straně je pravda, ale za sebe řeknu jenom tu jednu část toho faktu, jako, a to, že kluby z mýho pohledu jako až fakt jako nepochopitelně se kryly jako, jo, při těch přípravných zápasech. Jo, jako šlo od nich minimum informací. Je to přesně to chování, který nikdy v životě nepochopím a který nás vždycky bude odstrkávat jako skoro až do pravěku fotbalového. Jsme fakt hlupáci. Jako tady v českém fotbale jsme v tomhletom ohledu hlupáci největší. A to jakože až proč? Protože asi teď bavíme se o tom, že Sparta vůbec nechtěla zřeňovat sestavy, všechny kluby skoro jednolitě téměř, nevím s čestvím kam, ale Baník v tom byl taky, nechtěli pouštět novináře ani na ty tréninkové zápasy nebo na ty přípravné, což je samozřejmě idiotská věc. Nehraješ v finále mistrovství světa a normálně to děláš ty vole před sezónou, tak jako na co si hraješ teď. Ale v čem to vidíš, jako že až tak hrubě to říkáš, ty kluku? Protože ten fotbal je populární proto a je nejpopulárnější na světě, protože ho miluje nejvíc lidí. Yes. A pro ně se to musí vždycky v první řadě dělat. Děláš to pro ty lidi, pro ty fanoušky těch klubů, pro diváky, pro ty, kteří se o fotbal zajímají. A nemusí to být ani fanouškové, můžou to být lidi, kteří jsou jako nezaujatý klubově, ale mají rádi fotbal, rádi na něj koukají. A tady tohle to schovávání se před nima, tohle to jako zadržování informací, to já do dneška to prostě nechápu, nedokážu si to vysvětlit. Jako i třeba, a teďka to řeknu ještě jinak,
kdyby byl já tiskový mluvčí nějakého klubu, tak já bych se s tím nikdy nestotožnil. Že prostě mi bude říkat šéf jako třeba klubu, anebo nějaký manažer, nebo trenér, tohle to prostě nesmíš nikdy dát, jako to se nesmí objevit. Já bych přece logicky musel říct, počkej, jako tak pro koho to děláme? To děláme pro sebe? Jako? Čemu to je? No, OK. Tohle asi jakože nezměníme, ale tak jsme si poplakali, to je fajn. A teď čemu se budeme věnovat jako prvnímu, co vlastně byl nejdůležitější zápas kola ve finále? Protože ono to je nějak je dopředu a nějak je to potom. Ten feeling je dost často úplně jiný. Tak co bys vyhlásil za jakože nejdůležitější zápas kola, který Opava nastavuje? Opava co? Opava Karviná? Hele, víš, proč takhle na to odpovídám? Protože já si myslím, že nejdůležitější zápas nejde vyhlásit z jednou prostého důvodu, protože pro každý klub nebo tým je ten konkrétní zápas z různých důvodů důležitý. A spíš si myslím, že, nebo takhle, spíš by bylo jako vhodnější vyhlásit takový jako překvapivý zápas, anebo dobrej, jo, nebo překvapující. Ne, já myslím, že ne, já s tou nesouhlasím, protože se bavíme ne o pohledu toho těch 16 týmů, který je potom jakože v té kabině a prožívá to samozřejmě ty svý body, ale můžeme se bavit o fanouškovském pohledu, můžeme se bavit o dopadu na tu ligu, což vždycky ve finále jakoby můžeš najít jeden zápas, který má největší dopad na tu ligu, protože ovlivňuje všechno ostatní a tak dál. Takže Opava Karviná určitě zajímavý jakože derby, to, že Karviná nebyla schopná vyhrát a Opava vlastně jakoby taky nakonec konců padala strašně málo gólů. Jo, jo. Ale asi dneska jako tyhle ty dva skoro až vynecháme. Opava měla více zabrat, dobrý, tak a tím jsme si to odbili. Řeknu to jinak. Je to Sparta z Plzeň nebo Slavia Boleslav? Ale já jsem byl strašně zvědavý na Slávku. Po té skoro 3měsíční pauze a potom, co jsem si vlastně ještě pamatoval z toho začátku jara, kdy ta hra byla fakt špatná, slavistická. Fakt to nestačilo. A na těch bodech se to i odrážilo, že vlastně z toho 16-bodového náskoku se najednou po 4 kolech stal 8-bodový. Jo? Tak jsem byl fakt zvědavý, jak se vlastně s tím jako vyrovnej, ale já už jsem měl jako během té pauzy zprávy z toho klubu, že vlastně jim to vyhovuje, že cítějí, že jim to prospívá postupně, že se ten manšaft jakýmsi způsobem sehrává, ty kluci v něm se uklidňují. No a teď jsi to viděl v té Bolce, že ten 19-letý David Zima odehrál, řekl bych, jako skoro suverénní zápas. Prostě fakt se s tím vyrovnal úplně v pohodě vedle Ondry Kůdely. Myslím, že se Slávce povedl i ten tak s Tomášem Holešem, byť si myslím, že to není náhrada za Tomáše Součka, ale to je samostatný téma vlastně. Ono už se o tom takhle asi bavit nedá, protože náhradu za Tomáše Součka tu kompletní asi nenajdeš, proto musíš stavit z nějakých nároků na tom postu, začít si zvykat třeba na něco jiného taky. Ale ten Tomáš Holeš to poměrně dobře zvládnul. Tamču byl výborný. Tandatek byl dobrý taky, byť zase palič klasicky, ale super trhal tu obranu boleslavskou, velký, jako dobrý náběhy, skvělá součinnost s tím Stančem. A celkově ta Slavia působila pro mě takovým kultivovanějším, svěžejším, sebejistějším dojmem, než na začátku toho jara. Že to vypadá, že jim to fakt prospělo. Ale jako vyhráli trošku po haluzi, ne? 1-0. Já haluz bych tomu asi neříkal. To je asi jakoby silný slovo. Jasný, že Bolka měla asi 3 šance, docela dobrý. Ladra vlastně na konci prvního poločasu, pak Ladra na začátku druhého poločasu, pak tam byl ten Budinský vlastně chvilku, potom ještě po Ladrově přihrávce, Ladra výborný. Takže jasně, takhle, v každém zápase se ti stane, že máš najednou okno, jo, že trošku přijde moment, kdy vlastně ten soupeř tě jako zaskočí, překvapí něco. To se tý Slávce stalo, ještě to asi není úplně dovyhlazený, jo, to je jasný, to je úplně patrný. Ale po haluzi bych tomu neříkal, protože si myslím, že ta Slávka byla výrazně lepší. Byla výrazně lepší pohybově. Od nějaký 5. až 10. minuty bych řekl, že to bylo výrazně vidět, kdy Boleslav opravdu jako drtivě přeběhala, tím pádem jako se dostala hodně na balon, nestrácela ho vůbec, měla dobrou kombinaci, dobrou přípravnou fázi, šla i do zakončení, dobře se dostávala do vápna, měli toho docela hodně, bych řekl, slávisti. A Bolka třeba v prvním poločase vůbec nebyla na place téměř. Jo, kromě nějakých těch prvních 5 minut,
ale to je nic. Až potom v tom druhém zase se do toho chvilku dostali, ale pak zase nic. Jo. Hmm. Jak bys si hodnotil střídání vlastně v obou těch týmů? Protože to, co jsme si říkali, že bude zajímavé vidět, jestli se bude střídat v blocích, nebo kdo jak využije těch pět možností, tak soustředil ses na to nějak a překvapilo tě v tomhletom konkrétním zápase z hlediska toho střídání, tempo, rozložení, něco podobného? No Slávy do toho vletěl trošku Traoré, nebo respektive jeho celkem brzký zranění, takže museli reagovat už během prvního poločasu a pak se dá... Což mimochodem, že ti skáču do řeči, bude delšího rázu, nebo jak to vidíme? V tuhle chvíli to vypadá zatím, že ne. Jo. To vypadá zatím, že ne. Byť je dost možný, že třeba příští dva zápasy asi určitě nebude. Aha, OK. No, jinak k tomu říct ještě toto. Je samozřejmě v tu chvíli ideální, když ty máš pět střídání a jsi zvyklý na tři, tak když vystřídáš někdy už v průběhu prvního poločasu nuceně, tak je dobrý, že ještě vlastně furt máš jako ty tři možnosti i v tom druhém poločase. Tím spíš, když máš ještě čtyři. Jo. A to si myslím, že hrálo teda roli v tom slavistickém střídání. No a Bolka, pokud se nepletu, tak ty použili pouze tři. Tam šel Wagner, že jo, vlastně na začátku druhého poločasu, pak ten Čečun, ten Korejec a Arocho. Čili... Není to málo, jakože když prostě chceš tlačit, tak prostě tam nedáš ten zbytek, nebo už nebylo koho, nebo? No, ale Josef Weber se vyjádřil už před časem, vlastně když tahle ta možnost se klubům naskytla, že vlastně to není až tak nic, co by ho zajímalo, jo. Tak je vidět, že se toho drží. Statečnej teda, musím říct, no. Že takhle ale vlastně... Já, on je ale fakt dobrý. Já mám jako Josefa Webera fakt strašně rád. Já neříkám, že není jako dobrý, ale přijde mi to... Nevím, no. Jako nevím, vlastně mi to přijde fakt divný, že tu prdele, to je přece velká možnost ovlivnit ten zápas. A přijde mi to, že tam prostě teda nikoho nemá, komu by věřil, že by to ještě mohl ovlivnit. Tak se podívej na lavičku Boleslavy z toho zápasu, na zápis. Máš starýho, mladýho, Rudžana, Glocknera, jo, to prostě asi v tu chvíli necítil Josef Weber, že jsou to ti hráči, kteří by s tím zápasem uměli v danou chvíli nějak pomoct. Matějovskýho máš v rekonvalescenci, Dominika Maška máš v rekonvalescenci, Dana Pudila máš na žlutých kartách, Tatájev, že jo, taky člen základní sestavy na žlutých kartách, Wiesner po zranění, Zelený na hostování ze Slávie, čili nemůže hrát. Takže jak říkám, neměl tam nikoho, komu by věřil, že by to prostě mohl jakkoliv ještě ovlivnit. Velký absent. Víme v tuhletu chvíli, kdo je COVID man ve Slávii? Víme, ale neříkáme. Takže já vím, ale víš co, já nevím, jestli to můžu říct. Tak, seš novinář. Když mě zabásnou jako za to. A za co? Nevím, že se to musí říkat. Ministerstvo přijde prostě. Cože? Tak mi to napíš, já to řeknu, mě to je úplně bůř. Jako. To jasný, že to je ode mě, ne? Cože? To jasný, že to je ode mě, ne? No a to já řeknu, že jsi mi to nenapsal. Já totiž znám novinářskou etiku, já hájím svý zdroje. No a já právě bych měl taky. No ale tak jako, že já taky asi, nebo víme to, protože umíme počítat, ne? No ale jestli to trefíš, tak jsi dobrý. Bože. Cože? Zkus to tipnout. Ne, no tak já to, jestli to nechceme, tak já jim nebudu dělat zle. No, ale... jako já nevím, jestli se to prostě smí, jako jo, to prostě prolátnout, nevím. OK, tak já to zcela výjimečně nebudu nikomu dělat zlé v tuhle chvíli. Žena se tady směje úplně nadšená. Jsem projevil nějaký tady toho hodného anděla na rameni. Ne toho čerta, co mám furt v palici. Dobrý, tak jo, no tak to uzavřeme vlastně tím tu Slávii z Boleslaví, že Boleslav pád na sedmé místo, což je pro ně že nepříjemný start. Slávie odskočila na 11 tu chvíli a hlavně jí spadl asi obrovský balvan, protože kdyby bylo jakýkoliv zaváhání,
tak se dostáváš pod tláček trošku, ne? Jasný, jasný. Ještě navíc, když se ti stane to, že další den vyhraje Viktorka na Spartě, tak ty víš, že vlastně máš za sebou opravdu jako tým, který tě chce dohnat, prostě, který tě fakt nahání. No, bez ohledu na soupeře prostě vyhrávají 5 jarních zápasů, 5 výher, ještě k tomu bych řekl jako dobrá hra, že vypadá, že to bude fakt takový stabilní celkem od nich. Takže to jako oni, kdyby šli na 5 bodů rozdílů teďka po tomhle kole, tak si myslím, že už tam jako těžce budou lepit zadky na Slavii. No a uděláme takový teaser. Slavie má doma Jablonec v sobotu v 8, což je samozřejmě blbej čas, protože všichni se budou dívat na Octagon Underground 3, ale pustí si to třeba na O2 ze záznamu, tenhle ten Focus. Ty teda půjdeš asi na Focus, to je OK, někdo tam musí. Jak Jablonec je na tom na Slavii? Umí to, neumí to? Mají mít slávisti strach z Jablonce, který je relativně rozjetý a vlastně šlape? Hele, Jablonec to na Slávku docela umí, musím říct. Je to jako, nevím, jestli je to překvapí nebo není. Jablonec, myslím si, se chová v České lize velice dobře. Má dobrý výsledky dlouhodobě. Dlouhodobě se drží prostě nahoře. Klobouk dolů před tím klubem, když si vemeš, jak prodává hráče, svoje klíčový, důležitý a dokáže je nahrazovat. Jako fakt klobouk dolů. Ale když si vemeš, člověče, posledních 5 zápasů, tak tam jsou 2 výhry Jablonce. Což není vlastně ve vztahu ke Slávii málo, že jo? Když je Slávie v téhle ráži, řekněme už nějaký, řekněme 3 roky zhruba, tak to není špatná bilance, ale poslední 3 zápasy vzájemný, 3 výhry slávistický, čili teď se to zase překlápí a já bych teďka k tomu jenom řekl, myslím si, že Slávka vyhraje a vyhraje výrazně dokonce. Zajímavý. Protože Jablonec tam bude zase na celkem velkých absencích. Zase jde o ty hostovačky mezi klubama. Jo, vlastně v Jablonci hostuje ze Slavie Jugas, Matoušek, Sýkora. Nechci na nikoho zapomenout, možná se mi to podaří, bohužel, ale tyhle 300% to jsou výrazný tváře současného Jablonce docela. Jugas notabene v tom, že teď se vykartoval Plechatý, že jo, proti Zlínu, krev rovnou, čili absence. Čili ten mančat bude dávat velice složitě dohromady stoperskou dvojici. To už je velký problém. No a je nejistý zdravotní stav Kubisty a Doležala, útočníka. Oh, tak to je jasná jednička. Taky věřím. Leda by Petr Rada zvolil nějaký autobus před Vápnem, což asi neudělá úplně. Neudělá. Nemá důvod. Jako. Tak si zahraješ prostě. No. No, OK, a nebo půjde do toho peltič po hlavě, protože někteří ptáčkové cvrdlíkají, že, a to je takový zvláštní oslý můstek ke Spartě, že by Čáp, když teda soud dopadne dobře, který je, jestli se nepletu, 15. něco takového, tak že by Čáp mohl znovu hnízdo rozbalit na Spartě. Je to úplně nesmysl, nebo... Ale to se říká ve fotbalovém prostředí už docela dlouho, bych řekl. Klidně se nebojím říct, že třeba poslední 2 roky už tak jako se ta jako spekulace nebo vždycky jak zasviští prostě vzduchem, jestli náhodou Miroslav Pelta se nepřipojí znova ke Spartě, ale já nejsem si jistý, jestli se to třeba spíš neobjevuje tak jako, že by si to někdo možná třeba i přál, jo, protože co si budeme nalhávat za dob Miroslava Pelty, jedno z nejúspěšnějších spartianských období. Já si nedovedu představit ten vztah v tuhle chvíli, prostě majitel Daniel Křetínský a nějaký, já nevím, generální ředitel nebo výkonný ředitel nebo jaký Miroslav Pelta. To úplně jako, já nevím, jak to ladí tobě. Jo, neříkám, že se ty dva nemusí, to není vůbec jako ani pravda, podle mě, jo? Podle mě spolu vyjdou v pohodě, ale jako, že by se Pelta zodpovídal Křetínským, nevím, je to divný takový. No, takhle, já si úplně živě si umím představit spolupráci Pelta Rosický, protože to vím, že Tomáš Rosický vždycky jako chválil Peltu, že za něj vlastně to všechny ty srazy dávaly největší smysl a že o ně bylo nejlíp postaráno. Je zajímavý moment, že spousta lidí mi vyčítalo, že jsme tady chválili posledně pana Peltu. Ale já si myslím, že my jsme, jako, tobě taky asi, viď? Mimochodem máš špatný signál, vidíme tě jako dost rozmazaně. No, pořád. rozmazaně. Ale
ale já jsem vlastně jako na to moc nereagoval, ale myslím, že jsme ho nechválili nějak moc. My jsme si dělali vlastně legraci z toho, že on umí si udělat legraci, jak ze sebe, tak z ostatních, že umí situaci odblokovat, posunout a že prostě je pořád ta velká pravda. A já od té doby potkal člověče 3 nebo 4 opravdu slavný lidi českého fotbalu. A ještě jsem slyšel od některých další příhody. A vlastně všichni mi řekli jedno jediný. No ty vole, jako kdyby tam byl teď ten Pelta místo toho Malíka, tak je ten fotbal český jako na tom daleko líp, že jo? My bychom ho tam potřebovali. Mi říkají vyloženě jakože legendy českého fotbalu. Hele, já úplně rozumím vlastně těm divákům nebo lidem vlastně, který nás za to trochu kritizovali, že jsme ho tady jakoby adorovali. Já si nemyslím, že jsme ho adorovali, ale jako je to úplně v pohodě, že nám to vytknuli. To je takové jejich svatý právo. Ale tady je opravdu jedna velká pravda. A sice, že Miroslav Pelta ten fotbal prostě umí. Umí vztahy prostě, umí navodit atmosféru, umí si získat lidi prostě, umí z toho udělat produkt, řekněme, který je těm lidem bližší a on jim vychází vstříc. Já si vzpomínám na situaci, kdy tady byl nějaký jako lapsus s nároďákem a hledal se trenér a v tu chvíli byla Viktorka Plzeň top, Pavel Vrba top a on jim prostě toho Vrbiče jako vyplatil z té Viktorky za nějakých kolik 10 nebo 15 milionů korun a přivedl k tomu nároďáku prostě. A to byl signál pro ty lidi jako skvělej, že ho tam on i tou silou těch peněz, jako který na něj získal, prostě dotlačil, protože prostě on umí odhadnout situaci a umí tak jako pochopit, co v tu chvíli je nejlepší řešení, myslím si. A nikdo ale neříká, že není v Bůh ví čem namočený, nebo že to prostě není úplně křišťálový, jak se říká, že no, bohužel, no. Není úplně křišťálový. No tak takhle. Už jsi viděl křišťál někdy, ne? No ale it is what it is, prostě. Mně se líbí ta hláška, že fotbal je taková, jaká je společnost. To je úplně svatá věta. To mi vyprávěl jeden kamarád. On řešil nějaký přenos z Atlantic Cupu, jo, kdysi dávno, prostě příprava. Atlantic Cup je zimní turnaj přípravný a řešil tam prostě přenos z toho Atlantic Cupu, aby byl Jablonec v televizi prostě, jo. A někdo za ním, tenkrát za ním chodili lidi, povedlo se mu to prostě a chodili za ním a blahopřáli mu, jo, prostě Mirku, ty se dokázal, jsi dobrý a on jim na to jenom řekl, suše, lid si nás žádá. Lid si nás žádá, no. Hele, jinak ten tvůj obraz je fakt špatný. Jako zvuk dobrý, obraz špatný. Není co s tím. Ale lepší, když je dobrý zvuk, než aby nebyl žádný. No, ale já jsem vlastně rád, já na to upozorňuji znovu, protože lidi mi vždycky nadávají mě, tak já tentokrát jsem rád, že to kazí někdo jiný. Nicméně, to, co je zajímavé, že Pelta má stejného právníka jako Sparta ve sporu s mistrem Haškem, k čemu jsme se my dva ještě nedostali, k těm 55 míčům zažádaným, k té malé popravičce, kterou jsme netipovali, že bude tak velká. A to je docela zajímavý, ne? To je protřelej právník, který jakože... Já jsem zapomněl to jeho jméno. Bronislav Šerák. Ano, ano. A ten hájí jak Peltu, tak Spartu. Je to náhoda? Je to prostě tím, že je to fakt jako největší frajer? Nebo... Ne, tady to je... aspoň tak, jak já to čtu, tak ten důvod je celkem jednoduchý, protože já mám třeba kamarády právníky a ty, co vystudovali právničinu na Karlovce, tak oni vlastně nevystudují sportovní právo, klasicky, ty právníci. Jo? Uh-huh. Nevystuduješ jako sportovní právník prostě. Což jako, to jsou různý obory, ale ne sportovní. Ale to sportovní právo na té škole si můžeš dát jako nějaký volitelný předmět, nějak, něco jako si tam jako doplnit do rozvrhu. A když chceš ale tom potom dělat, protože tu možnost samozřejmě máš, protože každý klub potřebuje nějaký právník, ať už kvůli úpravě smluv, hráčských nebo přestupních, to je jedno, tak je potřeba nějakým způsobem v tom prostředí se naučit chodit, nebo si na něj zvykat, nebo se v něm jako začít nějak orientovat a to vyžaduje určitý čas, vyžaduje to nějaký kontakty, získávání a tak dál. A ten Broňa Šerák už to má jako za ty dlouhý roky najetý, zná spoustu lidí, opravdu spoustu lidí,
spousta lidí zná jeho a myslím si, že ten jeho, nebo ten důvod, proč vlastně on v těch poměrně velkých kauzách figuruje jako ten zástupce, jako ten obhájce, řekněme, tak, nebo teď vlastně na té žalující straně, že jo, co se týče Sparty, tak je, myslím si, velice prozaický v tom, že oni si vlastně volí člověka, který zná prostředí, který zná všechny ty zákoutí a ty specifika toho fotbalu a zároveň je to prostě právník studovaný. Hmm. Což... Hmm. OK. Abychom ukončili diskuzi o panu Peltovi, když by na to došlo, je to člověk, který by pomohl vlastně jakoby Spartě? Jakkoliv je to politicky, by to bylo zvláštní uspořádání a můžeme si o tom myslet vlastně jakoby cokoliv, tak kdyby tam reálně přišel, je to člověk, který by jako napravil Spartu, narovnal ji a poslal ji k lepším výsledkům? No, jestli by to byl on. Já si myslím, že na to má, že on by to mohl dokázat, ale to nic nemění na věci, že i přesto, že on by tam byl a že by možná zosobňoval jakousi naději lepších zítřků pro Spartu, tak to nic nemění na tom, že stejně by byla na Spartě potřeba určitá restrukturalizace toho vedení. No, že v tu chvíli si myslím, že on by měl být člověkem, který tu Spartu vlastně předělá od vrchu. Že to je pořád nezbytný, si myslím. No nikdo jiný asi tu Spartu od vrchu zatím předělávat nebude. Hodně lidí se tady ptá na Martina Haška taky, ale já jsem se chtěl zeptat na trenéra Haška, protože to několikrát taky ke mně zase jako dolétlo. Už jsme se o tom jednou, myslím si, bavili, že jsem slyšel, že Rosický mu volal, ale že přes Křeťu to snad zatím pořád jako neprochází, tahle ta jako, že naděje. A máš ty o tom nějaký nový informace případně? Že by se Martin trenér vrátil do Sparty. Jako drby nějaký takový nový. To je v tuhle chvíli, po těch patálích se synem. Nemyslím, myslím i Ivan Hašek. Jo, Ivan Haška, já si myslím. No. Ne. Ivan Hašek, co jsem slyšel já, tak Ivan Hašek pro současné vedení Sparty není varianta na pozici hlavního trenéra A týmu. OK. No tak tím to můžeme nechat. Já jsem slyšel, jako, že by to Rosa viděl jinak, ale taky jsem slyšel, že to pro majitele není téma. Ale já si myslím, že ani pro toho Rosu. Ani pro Rosu, OK. Hmm. No a tím už se vlastně dostáváme tedy k zápasu, který byl včera večer, na který bylo radost pohledět. Především asi kvůli tomu, že Plzeň vypadala, jako kdyby 2 měsíce trénovala plným počtu lidí. No, jako Plzeňáci furt jedou na té vlně, na kterou nastoupili po příchodu Adriana Guly. Tam si myslím, že je fakt jako podstatný ten konec Pavla Vrby, kde jako myslím si, že těžknul vzduch v té kabině nebo v tom klubu obecně. A teď vlastně po té změně se to jako tak se to jako proluftovalo, víš? Strašně to na mě takhle působí. A ta Plzeň z toho fakt strašně těží. A pořád je to dost dobrý tým, aby prostě se z něj dalo vykřesat třeba i hra o titul. No, jako vypadá to tak. Hele, ten tvůj obraz tady jako fakt je špatný. Zkus si to restartovat. Já to zatím nějak utáhnu sám. Fakt jo, jsi tak dobrý. Nejsem, ale co mám dělat? Já vám zatím řeknu vlastně 2 týzy. Jednak, že včera jsem měl fantastický rozhovor a když už jste fotbaloví fanoušci, tak jste fotbaloví fanoušci taky, protože máte rádi příběhy, je sport jako takový. A včera jsem měl rozhovor s Marianem Hosou. Pro ty z vás, kteří se na to nedívali nebo neslyšeli to, doporučuji, protože to je bezmála 2 hodiny záležitost klukem, který byl 5x ve finále Stanley Cupu, 3x po sobě, ve 3 letech s 3 jinými družstvy, 3x ho vyhrál. Mimochodem, nikdo jiný 3x po sobě s 3 jinými družstvy v historii ve finále Stanley Cupu nebyl. A byl to neskutečný rozhovor, doporučuji. Tak, já jsem si natýzoval tak určitě s Marianem Hosou a ty už jsi zpátky v HD, téměř kvalitě. Fakt, jo. Povedlo se. Povedlo se. No tak to jsme blbci, že jsme to neudělali dřív. No, tak nevadí. A my pojďme tedy k tomu zápasu Sparta versus Plzeň. Opravdu Plzeň
jako kdyby to bylo po poločase 3-4-0, tak se moc nedivíme. Musím říct, že Spartu vlastně držel ve hře její golman Milan Heča, alespoň za mě, ne, protože dvakrát tam z bezprostřední blízkosti, nevím, která byla 20. minuta, něco takového, to čapal a vlastně pro všechny byl šok už ta sestava. Možná se pojďme vrátit o krok zpátky a řekněme si, jestli to víme, co se dělo na Žižkově, že Viktorka Žižkov byla zklamaná, že nevyhrála zápas se Spartou. Ty bláho, to nikdo neviděl. jako co šly zprávy, tak ta Sparta byla špatná i v přípravě. Bída. No tak to výsledkově asi vypadalo, to je jasný, ale, ale já, co jsem slyšel, nějaký jakože velký nebo větší nedorozuměníčko mezi Kangou a Dočkalem v průběhu zápasu Žižkov, Sparta? No, o tom jsem až zas tak neslyšel, ale dovedu si představit, že dříve či později se takhle silný osobnosti v tom mužstvu můžou tříštit. Hmm. No tak Kanga, jak ti jako přijde Kanga na křídle? Jako super tah? Blbost, úplná. Úplná blbost. Jako, ale to je takhle. Není blbost čas od času změnit někomu post. To si myslím, že je ve fotbale celkem běžná praxe. Není to zas tak ojedinělý a může to občas i třeba tomu týmu dost prospět. Ale teď to řeknu jako v souvislostech. Jo. Když ty jáš na pravýho beka Andrease Windheima a na pravý křídlo Georga Kangu a teď si jako myslíš, že budeš hrát s Viktorkou Plzeň, která má taky do útoku velkou sílu, takže ji budeš muset taky trochu bránit. Jako kdyby měli záměr, že budou hrát 95% na balonu, což se nikdy žádnému týmu v životě fotbalu, v historii fotbalu nestalo, tak dobrý, tak to ještě celkem pochopím. Ale ve chvíli, kdy musíš očekávat toho soupeře, že se taky umí dostat na balon, že tě taky umí přimáčknout, že tě umí překvapit a tak dál, Viktorka na to má síly dost, tak prostě nemůžeš postavit na jednu stranu, celou tu stranu, obsadit hráčema, který nemají téměř žádný obranný schopnosti. Jo, to je opravdu jako nápad, že ho fakt nechápu. Jako. Tak trenér Kotal to říkal jako tak, že z jeho pohledu Limberský má dopředu velkou chuť, ale dozadu ctí to pravidlo, že dozadu můžeš, dopředu musíš. Ano. On vychází z toho, že ta Sparta bude útočit. Jo, ale zapomněl na to, že bude strašně zranitelná, zejména na té straně do obrany. A z tohohle mi to přijde jako, já neříkám, že tam Sparta prohrála zápas, ale určitě si tím uškodila svým způsobem. No a je to jako, že máme tady Kangu, něco nás stál a chtěli bychom, aby teda ještě odešel taky za něco, tak musíme ho mít sestavit za každou cenu, nebo jak to je? Teď už mají smůlu úplnou, protože Kanga by musel podepsat ve Spartě novou smlouvu, aby si ještě nároky na to, aby za něj něco dostala. V tuhle chvíli Kangovi dobíhá smlouva, která končí ke 30.6. v dnešní době k nějakému jinému datu, pokud Kanga bude souhlasit s tím, že bude ve Spartě působit i v tom prodlouženém ročníku, v tom prodlouženém termínu. Jinak ta smlouva vyprší 30.6. a Kanga odchází zadarmo. Už teď by s ním zájemci mohli jednat o budoucí smlouvě zadarmo. Jak dlouho Kankovi bude trvat, než se rozhodne, že 36. končí, když bude hrát na křídle? Hele, to nikdo neví, třeba už je rozhodnutý. No, takže to bylo první zvláštní. A druhá zvláštní věc, jako i mně přišla ten kec, že vítězná sestava se nemění, OK, když už jako ta vítězná sestava vítězí hodně dlouho, tak dejme tomu. Ale víme, že je tragická Sparta na postě stopera, vlastně, že to pořád jakoby řeší. A pak tam je Štětina s Hansko, kteří v posledních dvou zápasech jakože už konečně vypadali, že by to šlo. A najednou pojďme zase rozdělit kluky. No, ale zase to bylo vysvětlované tak, že Václav Kotal chtěl mít na levém beku někoho, kdo má větší přínos pro ofenzivu. Proto tam dal Davida Hanska na toho levýho beka, vystrčil ze sestavy dosavadního levýho beka Martina Frýdka a tím si samozřejmě způsobil nějakou mezeru na stoperu, kterou lepil z mýho pohledu opět neuvěřitelným tahem, ale to kritizuju už opravdu dlouhodobě, protože to je věc stará 3 roky, možná víc, ale to nechci kecat, kdy je na stoperu
používaný kosta. To mě prostě nikdo nevymluví, kdo s tímhle nápadem přišel, co tím chtěl získat, jo, protože kosta je, já si pamatuju, když přicházel do Sparty, to byl hráč jako hrom, neuvěřitelný. Jako přes něj šla drtivá většina spartianských ofenzivních akcí, přicházel vlastně do Sparty ve chvíli, kdy Sparta ještě udělala titul, on byl už v té titulové sestavě, byl vynikající, byl opravdu suverénně nejlepší levej back v lize v tu chvíli. Jo. Já jsem si říkal, to je frajer, který může odejít prostě do zahraničí, do nějaké velké ligy. On se pak výkonnostně propad, poměrně citelně, jo, začal mít velký kiksy na tom levém backu, úplně najednou jakoby ho vyměnil někdo prostě. Jo, najednou to vůbec nebyl on, výkonnostně strašný propad a najednou vznikaly ty nápady, jako tak pojďme mu najít jiný post a tak dál. Stoper. Z mýho pohledu je to hráč, který je totálně netaktický, totálně. A to na tom postu potřebuješ mít. Potřebuješ tam mít vyloženě čtenáře hry, úplnýho čtenáře hry, který vidí přihrávky dopředu, cítí prostě z těch ofenzivních hráčů soupeře, co mohou udělat, umí předvídat nějakým způsobem, ale to je jenom jako drsňák, který umí soupeře převálcovat, přejet. V podstatě každý zápas hraje na hraně červený karty pomalu, jo, to není výjimka. Je to dobrý skokan, jo, má hlavy celkem, což je pro stopera dobrý předpoklad, ale jinak je to obrovský risk takového hráče mít ve středu obrany. Nechápu to. No, takže kde to Sparta vlastně jako zazděla celý ten zápas, který z její strany kromě jako náhodného gólu víceméně a posledních 5 minut ofenzivních stál za málo. Velmi málo. Promiň, já jsem koukal jenom to. Říkám, kde to Sparta vlastně jako by zazděla. Jako takhle, byl to tak dobrý výkon, no? Viktorie Plzeň, nebo to byl tak špatný výkon Sparty, anebo obojí? Já myslím, že se potvrdilo to, co už se děje v těch klubech dlouhodobě. Myslím si, že to je takový odraz toho, kde vlastně Sparta je už nějakou dobu a kde je Viktorka oproti Spartě už nějakou dobu. Jo, že já skoro mám dneska pocit, jakoby Sparta opravdu nebyla dostatečně silná na to, aby se s těmahle týmama, s těmito soupeři mohla relativně jako slušně poměřovat. Já vím, že teďka je samozřejmě úplně správný argument, když někdo řekne, hele, ale není to tak dávno, co Sparta doma se sekala Plzeň 4-0. To je svatá pravda. Ale to už dneska se dá považovat jako za naopak takový jako překvapující úlety. Prostě. Spíš jsou ty častější zápasy, kdy ta Sparta vůbec neladí, ta hra není prostě nějaká. Jo? A pokud je ten tým, aspoň podle mýho názoru, pokud je ten tým na Spartu připravený, má opravdu silnou, hlubokou motivaci, tak to jsou dvě veličiny, které stačí prostě k tomu si dělat jako opravdu velký naděje na vítězství nad Spartou dneska. Mimochodem velmi zajímavý porovnání za implementování Stanča v tomhletom prvním zápase po čínský chřipce a Bořka Dočkala do toho týmu. Já nevím, my jsme se o tom bavili už v tom prvním díle, že jo? No. Stanču hrál super zápas, ne? Stanču výborný v Boleslavi a Bořek Dočkal v podstatě na hřišti nebyl, by se dalo říct, proti Viktorce. A jako znova tady řeknu, proto jsem připomínal ten první díl náš, já bych prostě na Bořka Dočkala opravdu v tuhle chvíli už nesázel. Prostě já rozumím důvodům, kvůli kterým ho Sparta přiváděla zpátky, potřebovala, řekněme, jeho lídrovské schopnosti, OK, ale já myslím, že dneska už je to riziko spíš. Už to tomu nepřinese to, co by mělo. Já to vlastně jako, že samozřejmě já nejsem znovu to připomínat ten odborník, ale jak to na mě působí, jo? Že to jsou pořád vlastně jakoby stejný chyby. Když přivedli zpátky Rosickýho, já jsem ho chtěl na rozhovor, protože samozřejmě jako to chceš, takovýho kluka na rozhovor, tak oni řekli, až bude opora. Tiskový mluvčí, sympaťák obrovský, jak se jmenuje, Ondra... Kasík, děkuju. Já mu říkám, Ondro, já bych vám to přál, ty vole, ale to se už asi nestane, jako. Takže už ten rozhovor asi neuděláme, jo. A s Dočkalem je to tak jako trošku, podle mě, prostě ten kluk je křehký, je stokrát zraněný a já si myslím, že neudělá 32 zápasů, jako v sezóně. Ale to je ten problém, o kterém se bavíme. My se musíme
hráče nejen tak, jak kope do balonu. A to Bořek Dočkal bez pochyby umí. On je skutečně jako talentovaný fotbalista od mládí. Je opravdu po technické stránce, klidně bych řekl, jakože i z jeden z nejlepších hráčů v lize, vidí hru, má finální přihrávku, center, prostě všecko tohle to má, tam není problém. Ale to, co říkáš, je přesně pravda. Musíš toho hráče vidět i z toho pohledu, co ti vlastně přinese v příštích měsících, potažmo letech. Bořek Dočkal má nějaký věk, je tedy pochybný, jak dlouho může působit na určitý úrovni. A druhá věc je, jestli vůbec i aktuálně může tý Spartě nějak pomoct právě kvůli té historii zranění, která se samozřejmě nějakým způsobem kupí, ale v pořádku, to je příroda. Jo? To se stává každému člověku, když stárne, za toho nebudem pranířovat. Za to naopak bychom měli pranířovat Spartu, na základě čeho se skutečně rozhodla, že je tak nutný přivést Bořka Dočkala zpátky do Sparty. A to samý mi přijde jakoby s trenérama, jo? Že zatímco vlastně Plzeň si toho trenéra podle mě najde a vytipuje a přivede někoho, kdo za sebou má teď v tuhle tu chvíli úspěchy a vizi a nějaký drive, to samý vlastně jakoby ta Slávie. Z mýho pohledu Gula is new Trpišovský. Jak se říká Orange is new black, tak Gula is new Trpišovský. Je to tak? Může to tak být, že Gula is new Trpišovský? Takhle, já na trenérskou otázku mám poměrně jasný názor a myslím si, že Viktorka Plzeň v téhle trenérské otázce několikrát v nedávné minulosti totálně selhala. I z mého pohledu třeba proto, že se k těm trenérům neuměla sama chovat z pozice vedení, jo, kdy opravdu jako drtivou vládu nad klubem má a úplně po právu Adolf Šádek a občas bývá takový dost prudký, řekněme, ať už v rozhodnutích nebo v jednáních, ale to je jako pořádku, je to řekněme jeho takový styl nějaký funkcionářský. On ostatně má si myslím Adolf Šádek dost argumentů na to, aby řekl, že to takhle funguje, jo, ale třeba jak drsně vyběhnul s Romanem Pivarníkem, jo, nevyšel mu Dušan Uhrin, s Miroslavem Koupkem taky vyběhnul. Z mého pohledu klub si má vybírat trenéra na základě rozhodnutí sportovního ředitele, který má dost přesný představy o fotbalu a o strategii jak finanční, tak sportovní, jo, pro ten klub. Na základě toho si vybere trenéra a ten trenér se má stát, řekněme relativně rychle, skutečnou osobností toho klubu. Osobností. Jo? A ne panákem, který ho, když se trošku naštvu, za 3, za 4, za 5, za 6, za 7 měsíců vyleju, jak psa na ulici. Tohle to mě se hrubě nelíbí. Je to neekonomický a myslím si, že to ten klub vrací zase zpátky v čase, že se ten klub pak těžko posouvá, protože ty vlastně furt jakoby si restartoval něco, furt na novo. Jo? A ono to třeba... Ale z pohledu výsledků přece ani jeden z těchto tří nikdy nebyl průser vlastně, ne? No právě. Vem si, že s Miroslavem Koupkem měla Viktorka titul, no. S Dušanem Uhrinem měli, řekl bych, jako super výsledky i v Evropě, byť jako, chápu, nebyli tam dlouho pod ním, ale postoupili přes Šachtar Doněck, jo. S Lyonem se hráli superový zápasy, že jo, v té vyřazovací fázi Evropské ligy. S Romanem Pivarníkem byli na prvním místě, když ho vyjazovali. No. No a tak a to mi pořád přijde, jakože OK, souhlasím s tebou asi, ale že se může něco jako uvnitř stát, co třeba tak nevidíme, necítíme a že on dostane ten Šádek nějaký pocit, že byť vlastně nám to jde, tak to ale dlouhodobě asi bude stát za hovno a potřebuje něco jakoby jinýho. A daří se mu nacházet trenéry, kteří ale jsou vždycky nějakým jakože přínosem, že není to průser. A teď, když se podívám já jako na tu Spartu, no tak to je jako šlápota vedle šlápoty do bahna a teď mi přijde, že vždycky na ní někdo jakože zbyde. Jo? No. Jakože teď tady byl asistent, tak ho tam na chvíli dejme, nějak to zalepíme a jde si cosi. A při vší úctě jako prostě já z toho pana Kotala jako fakt nevidím drive, jako že by to měl být na 3 roky trenér jakoby Sparty. Já třeba s Václavem Kotalem vůbec nemám žádný jako problém z tohohle pohledu, ale přesně se vrátím k tomu, co jsem říkal teďka před chvílí. Já si myslím, že na Spartě vůbec nefunguje tady ta úplně základní linka, kdy si namodelujou prostě fotbal, namodelujou si nějakou finanční strategii, i tu sportovní samozřejmě, protože pod tím fotbalem si představujeme, řekněme třeba jenom hřiště a výkony v zápasech, řekněme ten projev herní, ale tam je potřeba i si přesně říct, co jsou pro nás zajímaví hráči, jaký hráče chceme přivádět, jaký hráče nechceme mít, jo, tohle to všechno si poměrně konkrétně říct,
za jakých částek tady hráči budeme držet a tak dále a tak dále a tak dále. Tohle všechno musí umět odpovědět sportovní ředitel a na základě toho udělá výběr trenéra. Trenéra loajálního prostě a tak dále. Blablabla, klasický vlastnosti, který je potřeba pro tu firmu. Jo? A myslím si, že tady už na Spartě to hapruje a proto se tam vlastně do kolečka setkávají s tím neúspěchem těch trenérů jednotlivých. Ale jsem z toho říct, že je to jako jenom chyba toho vedení. Myslím si, že z velké části je to chyba vedení, ale i ty trenéři tam podlíhají svým způsobem určitýmu tlaku, jak to na mě působí zvenku, který je vlastně semele a oni ze sebe pak udělají vlastně jako nevěrohodný lidi v té pozici. Jo? Jako třeba teďka se bavíme o tom, že nechápeme, proč Václav Kotal dával Kangu na pravý křídlo, jo? Proč vlastně udělal změnu v obraně, jo? Proč žádný trenér ve Spartě neskouší dlouhodobě Adama Hloška na podhrotu, když by mu to třeba mohlo vyhovovat víc teoreticky. No. Karel Krejčí, trenér 21, má třeba na tohle úplně striktní názor, pro něj je Hložek vyloženě podhrotový hráč. No. A tohle to stávalo třeba i v poslední fázi Václavu Jílkovi, předchůdci Václava Kotala. Vlastně takhle, jo. Já jako si myslím, že dokážu v některých věcech jako tu empatii a ten drive toho trenéra jako je strašně vidět. A ten Kotal tam stál. Čuměl na to. Absolutně jako nezaujatý, jako jak kdyby zrovna přemýšlel nad tím, jestli teda večer bude knedlík doma a nebo co. A na začátku takový nebyl. A vy s ním máte rozhovor. Mimochodem, co je zkrátka APR? APR je kolega Adam Procházka. Jo. Hrozný rozhovor, jestli chceš zpětnou vazbu. To je jakože fakt, jakože tohle mít prostě jako za rozhovor. Frajer mu neodpověděl na jedinou otázku. Na jedinou otázku mu neodpověděl. 5 otázek, 5 vyhýbavých, jako s prominutím hoven, mu tam hodí zpátky. Jo. A on ani jednou se nedoptá. A jo, víš co, to je velký problém, to je tady potřeba říct. Současní opatření na stadionech ligových při těch zápasech jsou tak nepřátelský vůči novinářský práci, že bohužel se to ani nedá moc. Jak se to nedá? No, protože bohužel teďka se pracuje v jiném režimu. Jo? Abych jako to přiblížil nějak, jak teďka fungujeme, tak bohužel se to musí teďka dělat bez tiskových konferencí, klasických. To znamená, ta interakce vzájemná tam není. Jo? Takže ty naposíláš nějaké otázky dopředu. Tady na Spartě to bylo teda trochu jinak. Jo? Tam se to dělalo formou nějaké telekonference, jenže stejně je to komplikovaný. Jo? Stejně je to prostě strašně komplikovaný. Ten člověk ty otázky uhne a na té telekonferenci sedí určitý počet lidí, kteří mají taky dotazy, dostává se na ně. Teďka je to velice komplikovaná práce pro novináře. Štve mě to zase kvůli fanouškům a kvůli lidem, že se pak k ním dostávají takový neúplný patvary. No. OK, no, tak v tom případě jako, že dávám Procházkovi další šanci, ale tohle jste snad ani nechtěli zveřejnit, jako, že to je fakt tragédie. No, nevadí, ale co chci říct, jako, že to je vlastně jako 5 vyhýbavých odpovědí člověka, co byl před 2 měsícema sebevědomý, co přišel a zdálo se, že má nějakou energii a teď se zdá, vole, že je jako 2 měsíce po smrti v podstatě, jako jo, já nechci být na něho moc zlej, ale že to je prostě fakt jako, že úplně mouchy sežerte mě. Jak kdyby mu někdo něco jako přikázal, jako největší nuda a otrava vlastně jako vůbec kurva tu Spartu trénovat. Takhle, ale zase, když to řeknu jako ze své zkušenosti s Václavem Kotalem, tak on nikdy nebyl jako lev salonu, jo, prostě ten typ jako člověka prostě, jo. Tak to jo, je... ale jakože pustci tiskovku, když byly ty 2 zápasy, kterým šly? No, jasně. Teď, víš, to je, jak kdyby, jako, tak jsme prohráli a no, už... Ještě víc, možná... než tyhle ty odpovědi na mě působí a možná už tam to vzniká, kdy vlastně se podíváš na to utkání, kdy ta kamera zabírá i ty trenéry, ať už Adriana Gulu, pak Václava Kotala, tak už tam vidíš obrovský rozdíl. Jo? Kdy no. Václav Kotal působil takovým smířlivým dojmem, opřenej prostě o tu lavičku, koukal na to. To je to, o čem mluvím, no. Jakože každý není Franz Traka, že jo? O tom žádná. Ale jako tohle bylo a i ten počet střídání zase jako jo, když se podívám, tak Sparta střídala 3krát.
A tak jako to už ani Sparta nemá nikoho na té lavičce, kdo by mohl za stavu 0-2 jako tam přijít a trošku to rozběhat? No, hele, jako myslím si, že to je špatný signál pro to mužstvo v tu chvíli, jo, že i třeba ty kluci z toho hřiště v tu chvíli potřebujou toho trenéra vnímat. Potřebujou od něj cítit, že jemu to taky vadí, jak ten zápas probíhá, jo, a možná jim pak i chybí nějaký drive v určitý fázi, kdy je to nezbytně potřeba, kdy je potřeba, nevím, přidat rychlost a tak dál. Sparta jede do Karvina. Urve tam 3 body? Já mám o to opravdu vážnou obavu. Vůbec nevím, nenacházím argument, jako abych našel prostě nějaký, že Sparta vyhraje. Když se to nestane, bude po Václavu Kotalovi? Ne, určitě ne. Ne. To si myslím, že ne. Tam když už, co mám informovat, určitě se nehledá nástupce Václava Kotala v těchto chvílích. Jo, to ne. Tam je otázka, jak se k tomu postaví pak třeba sám Václav Kotal. Po dvou zápasů by na to asi no. No, nevím, Sparta je v bídě, což byl váš titulek poloviční. Sparta v bídě a je to teda ve velký bídě, jakože až je to skoro škoda, Hloškova cena půjde dolů a oni budou úplně jakože nešťastný, nevím. Hloškova cena, já ti jenom řeknu, Hloškova cena nepůjde dolů. Ne, jo. Sparta Hloška buď neprodá, anebo ho prodá za to, za co bych prostě chtěla. Jako, jo? To znamená, aby to překročilo těch 10 milionů eur, jako, minimálně. Aha, OK. Já vím, že jste se o tom bavili třeba s tím Davidem Ocetníkem v minulém videu. No. Já ti garantuju, že žádný klub, pokud najednou zjistí, že skutečně ty ceny těch hráčů klesají kvůli tady těmhle s těm okolnostem, tak prostě ty svoje hráče, když ho bude považovat za cennýho, za důležitýho hráče svého kádru, tak ho prostě pod cenou nestřelí. Si ho prostě nechá, až ta cena zase se vrátí do původního stavu nějakého. To znamená, tady bude nějaká virtuální reakce na ten koronavirus a na ty 2 až 3 měsíce nečinnosti, tak samozřejmě jakoby ty ceny poklesnou, OK, ale v praktickém hledisku ty ceny podle mě nebudou nižší za ty hráče. Jako třeba teďka příklad Patrik Šik v Lipsku. Ano. Je schopný se třeba AS Řím domluvit s Lipskem na ponížení té klauzule třeba o 2 až 3 miliony eur, ale ta cena jde z 28 na nějakých třeba 26-25, jo, tak to není skoro ani jako pomalu znát, jo, pro ty kluby v takovýhle objemu. Jo. Rozumím. Fakt jako nečekej, že prostě tady prohlásí někdo, že Mbappé v tuhle tu chvíli klesá mu cena na 40 milionů eur. Tady za 40 milionů eur. To jako. Tak to se bavíme ale o někom, kdo se jmenuje Mbappé. Ve Francii mu říkají Mbappé. Jo? Já tam jezdím a říkám Pabé a oni ne, Mbappé. Takže, abys věděl, jak se to vyslovuje. Fakt, opravdu. Moje dcera žije ve Francii. Takže Mbappé. Ano, oni říkají to Mbappé. No, Štětina, ty jsi byl jeho obhájce, že to je dobře, že ho Sparta podepsala, jestli jsem viděl správně. Já jsem dlouhodobě jeho obhájce. Lukáš Štětina je přesně ten příklad charakterovýho, fakt jako zdravýho chlapa, který jde na zápas vyhrát pro svůj tým, záleží mu na něm, prostě je to skvělej týpek do kabiny, prostě je to parťák a myslím si, že Sparta udělala dobře, že ho vzala. Kdokoliv by udělal dobře, že si bere mezi sebe Lukáše Štětinu. To, že ho pak Sparta jako i trochu, bohužel, jako zničila, nebo moc mu nepomohla, no, tím, jak to tam nefunguje, to je věc druhá, no. Bohužel, to mě mrzí vůči Lukášovi, ale jinak to je jako týpek, který prostě je dobrý, jak po té charakterové stránce, tak je to z mýho pohledu i dobrý fotbalista. Je otázka, co po něm chceš, on samozřejmě na Dukle hrál něco trochu jiného, než to po něm chtějí na Spartě, ale to je přesně, to se zase bavíme o tom samým. To je vlastně totální nedovýhodnocení toho, co ta Sparta vlastně jako úplně chce, jaký hráče si do toho dosazuje. Jo. A Hansko zůstane ve Spartě nebo adios? Hele, velice bude záležet na tom, kolik si vlastně nakonec řekne Fiorentina. Jestli je ochotná a co ty zprávy zatím jdou, tak Fiorentina patrně bude ochotná tu opci ponížit, trochu jí snížit a možná se dostanou na nějakou sumu po vzájemné dohodě, kdyby Sparta měla zájem o to prodloužit Davida Hanska.
No dobrý, tak jo, pojďme ještě jakože trošku pochválit ty vítěze. Limba a jeho nová alespoň roční smlouva, už to je deal done, nebo? Ještě ne, ale mělo by k tomu dojít brzy. A ten frér si to ale jakoby zaslouží. Pojďme říct, já jsem na počest Viktorky, dneska si vzal, hledal jsem tmavě modrý a červený triko, nenašel jsem nic lepšího, takže v podstatě na jejich počest, protože pro mě jsou týmem prvního kola, vzal jako nejblíž tomu a nemám jejich dres, kdyby mi Limba dal nějaký podepsaný dres, tak bych tady dneska nastoupil v jeho dresu. Začal bych slíznul hroznou polízanici, ty vole, ale já toho frajera mám vlastně rád, jo. Ale fotbalista nesmyslně dobrý. Jako pořád tam dělá virvál a vlastně, jak by řekl Dominik Hašek, on baví. Hele, asi to není úplně ten příkladný vzor pro ty 10, 12, 15 letý kluky. Možná ne. Asi by to bylo trochu blbý, mohu jako dát, ale prostě souhlasím s tebou úplně ve všem, co jsi tady řekl. Jako, je to kluk odchovaný Plzní, že jo, tou plzeňskou věží, co tam prostě na tom náměstí trčí do vzduchu a když on jí ztratí z dohledu, tak je poloviční, ale tam je prostě král. No. A hrál zase dobře a stejně tak velmi dobrý výkon Jean-David Bogel. Výborný. Hele, představ si, jsem se koukal na čísla s klukama ještě v redakci, jak jsme to projížděli. On měl 61% vítězných útočných soubojů. To je neuvěřitelný. Jako co je průměr čísla? Hele, když se dostaneš na 50, tak si hrál fakt dobrý zápas. OK. No a co jsem chtěl říct, jakože opravdu úsměvný bylo, já jsem asi 4 vteřiny předtím, než Sparta dostala druhý gol, říkal, hele, gol bude. jak jim tam přihrávali, vole, před vápnem zprava doleva, pak ve vápně zprava doleva, zleva doprava. Víš, co je nejhorší? Že ten Bogel tam stojí normálně jak sloup, tam stojí minutu se. Jak já si dělám samozřejmě pomůžu, ale ten tam stojí a ty ho vidíš, koukáš na ten fotbal a teď vidíš, tamhle stojí Bogel. A teď tam on tam fakt stojí, takhle má nastavenou tu hnátu a čeká, až mu to prostě ten frajer přihraje, aby to mohl fláknout pod výkon. Ale ta Sparta nebyla v tom vápně v počíslení. Tam měli víc hráčů a nikdo k němu prostě nedorazí. Nikdo. Pak tam Sáček mu skluzuje pod nohy, když už je dávno pozdě. Ale to se podívej i na ten první gol. Ten první gol, to je to samý v bledě modrým. Tam Kalvach vede balón, prostě si ho ťuká a Sáček nesmyslně couvá mezi stopery. Jo, tam je takový, když si to pustíš, ten gol, tam je Chuchvalec, asi 4 Spartanů, který běžejí do vlastního vápna. Úplně utíkají před tím Kalvachem prostě. Jo, a ten si to navádí samozřejmě a vedle Láďa Krejčí asi, já nevím, 5 metrů od něj, tam jako vyklusává, kouká na něj. Tam není nikdo, koho by napadlo, že mu bude proti. Jo. Stínová hra. A byl to gol Heči? Mohl to jako mít? Měl to mít? Hele, Milan Heča je dobrý zápas, jako. A Milan Heča je dobrý golman. Milan Heča je mimochodem dobrý golman. A nechápu, že Sparta prostě si kupuje zahraniční 30-letý Rumuny prostě za 1 milion eur. Já vím, že oni ho koupili teda ještě dřív, jako za Dubravky ještě, že jo, jestli se nepletu, myslím si. Nechci kecat, ale myslím si, že jo. Nicméně Sparta měla vždycky dobrý golmany. Ať už z vlastní líhně, anebo si je uměla najít i v Česku. Za dobrý peníze. Uměla je vždycky hlavně zpeněžit do zahraničí. To znamená, uměla i na tomhle postu výborně dovychovat golmana pro reprezentaci. A to bychom se mohli bavit opravdu o jako 20 golmanech v té historii. A to vůbec nepřeháním nad tím číslem, to je spíš ještě víc. Jo, a tady se někdo rozhodne, že prostě radši koupí od někaj z Bukureště za 1 milion eur. To je ten totální nesmysl. Ten, kdy vlastně ty investuješ do něčeho, co opravdu postrádá jako hlavu a patu, jako jak se ti ty peníze vrátí, nějak, co ti ten hráč odvede. No, dobrý golman to je, Pernica, ale jaký to má vlastně smysl do budoucna? Žádný, jak říkáš teď už. Pojďme dál, Plzeň má doma Bolku, v té formě, ve které byla, by to asi neměl být extra jakože problém. Ale já bych se té Bolky bál trochu, jako. Oni proti té Slávce sice nehráli úplně dobře, zejména v tom prvním poločasu, tam teda fakt vypadli, ale oni jako nejsou špatní. To je jako bacha na to. Žádná. No, to. Jo, ale zase jako Viktorka je v takovém laufu, v takové formě, že asi jo, asi by to měla zvládnout. Tak je to první zápas, nevím, jestli mluvíme o laufu, jakože jo, ale vypadali fakt jako dobře. Jako ze všech týmů vypadali nejlíp z toho, co já jsem viděl. Jo, souhlasím a já to beru, jasně, jeden zápas, ale já to beru jako to jaro. Jo, že jo, prostě 5-0. No jasně, přišel Gula,
4 zápasy, 4 výhry, pak nějaká pauza, skoro 3 měsíce, oni se vrátějí, hrajou na Spartě a vyhrajou zase. A po dobrým okay. výkonu. No a poslední, kdo stojí za řeč, jsou Bohemians. 4-0 na Teplicích. Teplice, typický jaro. Hele, sázel jsem jo včera. Neříkám, že za nějaký obrovský prachy, ale měl jsem tam 5 kg prostě. A dal jsem si plusko, dal jsem si plusko na Lipsko a Hoffenheim. Plusko znamená, jako, že v tom zápase jako 2,5, to znamená, že v tom zápase padnou alespoň 3 góly. Došlo krásně. Pak jsem si dal mínusko, to znamená, že padnou maximálně 2 góly. Na zápas Opava Karviná, to došlo úplně nádherně, to bylo ložený. A dal jsem tam i tu Bohemku s těma Teplicema. To, jako, a oni vyhrajou 4-0, chápeš to? A nejsou tam... A fanoušci to nevědí. 4-0. 4-0, víš? Kdy dala Bohemka na poslední 4 góly takhle zápas? Nevím, nevím. Nevím. No, zavoláme Tondovi Panenkovi. Ty vole, no, podívej se, kluci zlatý bohemianský. A už dýchají na tu střední skupinu o poháry. 3 body na Olomouc. No, jo, jo. A ještě za zmínku stojí Budějky, který prohráli doma 0-1. A to může být, já tak nějak cítím, že to začne být, že tohle je taková ta nepříjemná první vaštovka a že to oznamuje velký sešup. Já to cítím taky trochu. No. Trochu to cítím taky v tuhle chvíli. Oni Budějky jako opravdu žili z nějaký euforie, na kterou se jim podařilo po jako špatném vstupu do té sezóny na podzim, tak se jim podařilo do něčeho jako najet. Jo, i tím samozřejmě tam pomohl ten příchod Tomáše Sivoka a Jaroslava Drobního, to jo, to se v tu chvíli opravdu povedlo, srovnali to a teď byla ta euforie a oni opravdu z toho dokázali vytěžit maximum, jo, stali se jako strašně zajímavým týmem té ligy, kde kdo o nich mluvil, i bavil ten jejich fotbal, že jo, a teď to vadne asi trochu, je to cítit, že to vadne, jako mého pohledu. No uvidíme, je to zajímavé, že mluvíme o těchto dvou týmech, protože právě Bohemka má doma Budějky a my si o nich řekneme teda víc, až to spolu odehrajou v sobotu nebo neděli, kdy spolu hrajou. OK, tak jo, ještě se stalo něco zajímavého tady v tomhletom kole, nebo jsme to probali celý? Myslím si, že jsme byli docela to, ale jako za mě, hele, Pavel Horvát, no. Už jsme to sice probrali, ale Pavel Horvát, trenér Příbramy, myslím si, že to... Jenom tady uděláme sázku nějakou, ať je sranda. Sadím si, že Příbram... Pojď. Že Příbram se zachrání, si řekl? Yes. No tak dostaňme to do reálií, když samozřejmě vypouštíš... Já zavolám Jardovi, jestli jsou to jeho prachy. A Příbram má 15 bodů. No, oni nemají. No, oni nemají. Co nemají? Nemají velkou ztrátu, si myslím, až tak. Mají 7 bodů na Zlín ztrátu. Jasně, ale takhle. Které je 14. teď? Jo. Upřesníme to, jako půjdou přes baráž, anebo nepůjdou přes baráž. Jakože rovnou se zachrání. To je jedno, jakkoliv. Já ti dám benevolenci, jakkoliv. Tutovka. Tutovka, OK, tutovka. A o co se sázíme? No, to je otázka. Když prohraju, tak půjdu do klece. Ty vole, a já to nesnáším. Sluší ti to moc? Říkám tady svý ženě, která se vydává na nějakou party. Že jí to moc sluší. Takže ty půjdeš do klece, ale ne na zápas, jo? Tak to je ne, má... na zápas právě. Že dostanu přes držku, jako. Fakt, jo? Jo, tak ať je sranda nějaká. A co bych měl udělat já? No nevím, tak si vymysli, co bys strašně nedat? No to nevím, člověče, tomu jako... Myslíme do příště, hele. Jo? OK, tak mě nějak potrestej. No tak to je velký věci. No tak jo, tak fajn, tak to máme vymyšlený. Liberec, že jo, tomu se to teda povedlo teďkom, 6 bodů rychle, to jako klobouček dolů, 39, to mě nasrali pěkně. Protože jsou teď na tom s Baníkem. No, tak a máme pak tady ještě 2 věci. Těch 55 milionů pro Martina Haška, který chce Sparta. K tomu musíme rychle něco říct. No, to asi se ale takhle to, Sparta nevysoudí tolik, si myslím. To je opravdu hodně, hodně nastřelený. A čekal, že to vůbec takhle jakože vykopnou až takový číslo? No, musím říct, že nečekal. Ono se do toho počítá spousta peněz, spousta... různých jako přidružených věcí, to znamená ty vlastně
hledáš, naceňuješ si nějak hodnotu toho hráče, to je největší součást, nebo největší část té částky, to dělá ta suma toho hráče nějaká, a pak je k tomu přidáno, co všechno, hele. No, nějaká asi útrata za něj, jako když to tak řeknu, jo, co do něj bylo vloženo do té doby, a myslím si, ještě se tam přidává i to, co by do něj bylo vloženo do konce smlouvy. Jo, je to, jako naceňuje se to takhle nějak všemožně. Nevím, jestli to říkám úplně dobře, ale každopádně těch 55 milionů je dost velký ranec na to, aby se tam vešlo fakt hodně peněz. Jako, nebo hodně těch. OK. Limberský jsme probrali, Štětina jsme probrali, to si můžu uškrtnout. Pak tady mám nová generace, který věc, kterou děláte na sportu, ale to si nechám na příště. Mám k tomu nějaký jakože otázky, Sparta tady máme, Budějce, na ty si zase nedostane, ale trošku jsme řekli vlastně dvě věci, které jsem tady měl, jestli prohra znamená začátek se šupů. A pak tady mám poslední věc a to, že mi teď ESPN píše, že Premier League začne 17.6. Měla by, no. Myslíš, že se to stane, jakože vzhledem k tomu, jak velká nechuť byla? No, nechuť. Jako nechuť byla zase jenom od některých klubů. Jako. To bylo stejně jak tady u nás. Hele. Jo, jo. Jo, okay. V podstatě to bylo koný. Takže pořád tvrdí, že Slavia jako na konci bude držet titul v rukách? No, myslím si, že pořád je jako nejvíc argumentů pro ní. Pořád. Jako 8 bodů je furt fakt jako dost. Jsou to dva zájemné zápasy z Plzní? 6? No. No, uvidíme, co Jablonec. Už to může zase trošku chutnat jinak po víkendu. Takže komu dáme titul Kudy běží zajíc? Kdo nejlépe věděl, kudy běží zajíc? Jean-David Bogel. Jean-David Bogel? Je, yes, fakt dobrý výkon na té Spartě, jako boží. Já jsem chtěl navrhnout mistra Gulu. Nebo ten? No. Ale tak... Nechválme ho předčasně, jo. A dejme to černému zajíci, Žánu David Bogelovi, za to, jak to tam krásně, ty vole, šoknul! Opřel to o břevno, krásné, Žáne. Takže Žán, klobouček dolů, voilà, monsieur, bonjour. Koukal jsem do těch zpráv, někdo se ptal na druhou ligu, a myslím si, že to je jenom potřeba říct, je tam taková servisní zpráva, rychlá, že Baník Sokolov se opravdu odhlašuje z druhé ligy, od příští se bude hrát třetí ligu a víš, kdo ho nahradí? Patrně Táborskou nahradí. Ty vole, a vidíš, a už budeš zaujatý. A je to v prdeli. Jestli v tom nemáš nějaký prsty. Tak tady někdo píše opravdu hnusnou věc, to nemůžu udělat. Baník, že já bych se měl potrestat tím, že Baník Sparta na stadioně v dresu Sparty. Jo. Akorát nevím, jestli to je úplně, ale ono to je možná stejný. Já dostanu do držky, když tam v kleci, a ty dostaneš do držky na Spartě, nebo na, počkej, na Baníku. Oni by chtěli, abych to měl na Baníku, a jo, to ti rovnou říkám, že to je věc, která se nedá udělat. To se... Ježíš, proč? Věci... Cože? Jak proč? To, že ty jsi bezprizorní a nikomu nechceš fandit, neznamená, že tohleto modrobílé srdce, ty vole, si na sebe kdy vezme spartianský dres, nedej bože, na svatostánku. Jako prostě neboj se toho. Hele, tak... To je něco, co nemám ve svých rukou, to vůbec nemůžu ovlivnit. A ještě navíc nejsem tak fotbalově chytrý jako ty, protože ty už se, už vidím, jak seš vysmátej, jak mě vidíš v tom dresu, protože víš něco, co já nevím. To v životě... Oni udělají baráž a tu dají. Jako klobouk dolů před tím hovadem, co to vymyslel, David R., protože to by byl jakože ultratrest, jo? Ale jsou věci, které se nemůžou stát. Hele, tak vycházejí z toho, že prostě vyhraješ tu sázku. Nein. Nic, jdu do školy. Už jsem zase pozdě, kvůli tobě. Tak, bylo to super. Kdy si dáme další? Jakože chceme jet nějaký šílený tempo, že nás to bude bavit po víkendu? Hele, hlavně ať to baví lidi, jako. O nás nejde. No tak když uvidíme. Tak... Zase nepřehltíme. Já třeba teďka jsem měl zrovna akorát debatu s klukama v redakci a jak nejsem moc amerikanizovaný, tak oni tohle mají najetý Suprově a je prý nějaký týpek, Joe Rogan se jmenuje, ty ho budeš znát asi velmi dobře,
A ten to frčí jak blázen, člověče. To je blázen. Kámo, kámo. Je takový podcaster Insider. Podcast Insider, velmi zajímavý. A když mě tam představovali, tam chodí jenom fakt zajímaví lidi. Jo. Jsem si teď natřel met na hubu. A tak říká, tohle je český Joe Rogan. Ježiš, fakt jo. Ale to samozřejmě není pravda. Rád bych byl. Mimochodem Joe Rogan prodal, co se ti bude líbit, svůj podcast Spotify. Bude to zadarmo, pořád. Bude to na Spotify za 2,5 miliardy. Ano, slyšíme, to bude. To právě. A víš, kdo je Joe Rogan? To je můj komentátorský kolega. On komentuje MMA roky, stejně jako já. Stejně 20 let, jako já. No, akorát jsme trošku jinde finančně. Oh. Ale už jsme si psali spolu dvakrát. Takže... Že potkal. Ještě jsem ho nepotkal. Nebo potkal jsem ho, ale jenom tak jako, že jsme nevěděli, kdo. Nebo já jsem věděl, kdo je on. On ví úplně hovno o mě, bohužel zatím. Ale psal jsem mu, zval jsem ho. A jsem vytrvalej, Joe Rogan je fakt jakože nejlepší jako frajer ever. No, tak tento valí jako svině, uvidíme. No tak pojďme si říct, že si dáme vědět my dva, lidi pak na to namotáme a buď to bude prostě pondělíčko, anebo to pak nějak ještě posuneme za to další kolo. Klidně. Jo? OK. No, tak jo. Tak zdravíme do Plzně, speciálně Žána a Limbu, moc se vám to povedlo, kluci, všichni vám tady držíme pěsti. A zdravíme všechny, fotbalový fandy. Zdravíme do všech měst hlavně a díky za přízeň všem. Baví nás ano. To. Ano, tak jo, tak Honzíku, čau. Papa. Pozdravu na Slávii v sobotu. Ahoj. Řídím. Čau, čau. Tak, to byl Jan Podroužek a tímhle to končí. Myslím si, že znovu vydatná hodinka 20 minut tentokrát a uvidíme, jestli to teda budeme dělat v nějakým anglickým týdnu a nebo to zůstaneme u českého týdnu. V každém případě očekávám nějaký ten dres Plzně, kdyby náhodou měli dostávat častěji a tak. Třeba musím si doplnit sbírku. Musím mít víc těch dresů, abych vždycky naznačil, kdo, že nejlépe v tom týdnu věděl, kudy běží zajíc. Tak jo, tohle bylo vše. Díky moc, adios a sdílejte, budu rád.